Dobrý večer, vítáme vás tady na afterparty po workshopu Rice and Chine. A téma workshopu bylo introverti versus extroverti. Workshop vedla Irene Bajerová a mám tady účastníčku, Karolínu. A chci se ti zeptat, Kájo, splnilo to tvoje očekávání? Workshop určitě splnil moje očekávání, i když jsem s žádnýma konkrétníma očekáváníma nešla. Přihlásila jsem se sem na základě toho, že jsem byla vlastně na jedné konferenci Rise and Shine, takže trošku sleduju, co se děje v té oblasti a co se pořádá za akce. A tady to téma té introverze versus extroverze mi nepřišlo úplně moc častý, přišlo mi vlastně docela takový pojedinělý, takže mě zajímalo, jestli se tady dozvím o sobě něco nového. A to bude asi tak všechno. Dobře, děkuju. Potom ještě druhá otázka. Co si odnášíš z dnešního večera? Odnáším si to, že jsem si tady potvrdila, na jakou skupinu, jakoby v který skupině jsem vlastně v té skupině těch introvertů. Líbilo se mi, jak jsme si porovnávali různé charakteristiky těch introvertů a extrovertů. Slyšela jsem názory ostatních lidí, který mi byly blízký, takže jsem se třeba i utvrdila v tom, že nejsem sama, která si myslí tohle a tohle. A líbilo se mi, že jsme se koukali vlastně, jak můžeme využít ty opačné polarity těch druhých lidí a jak můžeme využít ty silné stránky té svojí skupiny, do které patřím. Děkuju. Tak zpátky zase pro vás, kteří jste tady dneska nebyli. Pokud přijdete příště nebo zase někdy, až bude další akce, tak jednak se dovíte něco o sobě a za druhé můžete to rovnou aplikovat do života a určitě vás to obohatí. Těšíme se na vás. Přijďte.